Dámy a pánové, vítám vás na tiskové konferenci Mezinárodního filmového festivalu v Karlových Varech. A dnes je zde americký herec, producent, režisér, scénárista, spisovatel, skladatel, vydavatel a zahradník Viggo Mortensen, který obdržel už mnoho cen, také má nominace na 3 Oscary jako nejlepší herec, 3 ceny BAFTA a také Zlaté globy. A letos také získal cenu prezidenta festivalu. Předali jsme mu včera během ceremoniálu a Viggo Mortensen také veřejnosti představí svůj nový film Až na konec světa, který včera jsme hráli na úvodním ceremoniálu. Viggo Mortensen podruhé režíroval, napsal také scénář, byl producentem, složil hudbu a také hraje jednu z hlavních rolí v tomto filmu. Také bych chtěla představit britského herce Solly McLeoda. Řekla jsem to správně, Solly McLeod, který je padouchem v tomto westernu Až na konec světa. Někteří z vás možná už film viděli. A proslýchá se, že Viggo Mortensen poslal Sollyho, aby se podíval asi na 50 nebo 60 westernů. To byla příprava na natáčení, takže se můžete Sollyho i zeptat, který ten western se mu líbil nejvíc. No, jestli budete chtít. Takže máme tiskovou konferenci 45 minut. 45 minut má na to, aby zodpověděl tu otázku. To půjde. Tak, prosím, vaše otázky. There's a gentleman right in the middle. Pán tady uprostřed. The microphone is coming to you. Dostanete mikrofon. Hello, it's great pleasure to have you both. Dobrý here. Den, jsem rád, že jste oba zde. Mám otázku pro Vigga. Včera jste hovořil o storytellingu, o vyprávění příběhu a jeden z těch nejznámějších příběhů světa bude mít výročí. 29. července to bude už 70. výročí vydání Společenství prstenů od Tolkiena. A rád bych se vás zeptal, jak důležitá je tato kniha nebo příběh Středozemě. To je velká otázka. Řekl bych k tomu jen to, že Tolkienův svět je nekonečně zajímavý. Když jsem dostal roli Aragorna v adaptaci Petra Jacksona, adaptaci Tolkienova díla, tak v té době jsem tu knihu nečetl, nic jsem o ní nevěděl. Tak jsem si říkal, to je velká nevýhoda. Pořídil jsem si tu tlustou knihu a když jsem letěl na Nový Zéland, tak jsem ji začal číst a pak jsem se trošku uklidnil, protože jsem si uvědomil, že ta kniha obsahuje mnoho zdrojů, které znám. Keltská mytologie, severská mytologie, ságy, které jsem četl, nebo které mi četli, když jsem byl malý chlapec. A tyto příběhy a dějové linie jsem znal, stejně jako jiná díla, která souvisí právě s tímto materiálem. Takže to vlastně byla jako taková pro mě nekonečná univerzita pobývat na Novém Zélandě. Okay, there is a hand kind of yeah, Jana Podskalská, if I see well. Hlásí se Jana Podskalská. Já česky s dovolením budu mít tlumočení, pevně doufám. Zeptám se, nebo mám počkat na sluchátka? Nebo Veronika radši anglicky? Am I supposed to be translating? No. Mám to já přeložit? The answer is no. Ne, odpovídám vám ne. No, I don't know what you said. No, opravdu nevím, co jste řekla. Jestli mám, možná mohu mluvit a česky. You can tell me what you said. Vy mi to přeložíte. There was no question so far.
Zatím otázka nebyla položena. Chci se zeptat, děkujeme za váš film, který včera zahájil festival. Bylo to zajímavé se podívat na váš pohled na westernový žánr a zajímalo by mě, co vás vlastně lákalo právě na tomhle žánru, proč jste se rozhodl trochu narušit ten kánon a přivést do jeho centra hrdinku. To je jedna otázka a pak s dovolením bych měla ještě jednu, protože vím, že jste napsal několik knih s několika odborníky o etnografii a o národech Jižní Ameriky. Stíháš, Veroniko? Děkuju. Tak by mě zajímalo, co jste během tohohle bádání v těchto knihách a v těchto národech objevil pro sebe. Děkuju. So she's asking why takže western and why otázka woman je, proč natočil western, proč je hlavní hrdinkou žena. A pak ještě jedna otázka, která se týká knih z Jižní Ameriky, to přesně tedy nevím, jak měl odpovědět, tak nejprve první otázka. Když jsem příběh začal psát, bylo to roku 2020 během lockdownu za pandemie a představoval jsem si nejprve dívku, tedy dívenku asi desetiletou, jak pobíhá po lese někde a ta byla inspirována mou matkou. Pobíhá tedy po lese a ten les podobal místům, kde vyrůstala moje matka. A tahle holčička má velmi bohatou obrazotvornost, je nezávislá, je tvrdohlavá a stojí si za svým. A právě ji inspirovala moje matka, tak jsem ji znal v průběhu dětství a pak se z ní stane žena, kterou hraje Vicky Creepsová ve filmu. Hrdinka se jmenuje Vivian a také je taková velmi samostatná, nezávislá, má velmi takový silný vnitřní život a rozhodl jsem se umístit její příběh do 19. století na západní hranici, na Divoký západ, protože to bude pro ní takové náročné, bude tam také několik mužů, kteří jsou násilní, násilí používají, aby dosáhli svých cílů, jsou skorumpovaní, že to bude takové drsné místo pro tu silnou, nezávislou ženu. Tak se z toho stal western. A otázka o těch knihách, co to bylo za otázku? Knihy Jižní Amerika, pardon. Knihy a o čem? Napsal jsem knihy, ale poezii hlavně, nebo knihy doprovázené fotografiemi, ale že bych napsal, no mám takovou antologii poezie, ta vyšla loni v Argentině ve španělštině, ale nevím, jestli jste měla na mysli tohle. Možná je zajímavé uvést, že vy jste dokonce založil vydavatelství Still Press, kde vydáváte své básně nebo i jiné. Některé ty sbírky poezie jsou moje, ale jsou tam i jiné knížky. A měl jsem takovou představu, že to bude nakladatelství, které bude vydávat knihy, které by jinak nevyšly, nebo není o ně takový veliký zájem, jako knížky, které třeba dáte svým přátelům, podobně jako třeba nějaká gramofonová deska, kterou někomu půjčíte, tak něco podobného. Je to takový způsob komunikace, jako když točíte filmy, také vlastně komunikujete, sdělujete své zážitky a zkušenosti světu. Ještě nějaký dotaz? Well, first of all, thank you for being here. I think it's a great díky, že jste zde. Jsme všichni velice rádi, že jste přijel a určitě takové otázky dostáváte často, ale za jakých okolností byste se vrátil jako Aragorn? No, co ty myslíš, Sully? Jo, jdi do toho. Že? Ať to zkusí. Jak už jsem řekl, předtím mám rád, tenhle svět je zajímavý, záleží na tom, jestli se budu hodit na tu roli.
tak, jak je napsaná. Scénář je, když se mi scénář bude líbit, abych pravdu řekl, já bych nikdy netočil nějaký film, jen protože to režíroval ten nebo ten, nebo že někdo napsal tu knihu, podle které to vychází. Scénář musí být dobrý. Příběh, námět je pro mě důležitější než režisér a všechno ostatní, tak kdo ví, uvidíme, zatím nikdo nic neukázal. A možná se vší úctou, jestli bychom ty otázky mohli zaměřit na film, který tady uvádím, a nemluvit pořád o Pánu prstenů a Tolkienovi, když se jich vážím. Pán v první řadě. Děkuji, pane Mortensene, omlouvám se, já jsem si připravil otázku ne ke vašemu filmu, i když se mi velmi líbil, byl jsem včera na projekci. Děkuji. Já jsem z ukrajinských médií a myslím, že naši scénáři se budou zajímat o to, co se zeptám. Vy jste podpořil Ukrajinu už několikanásobně a odsoudil ruskou agresi. Moje otázka se týká toho, válka stále se táhne a konec není na dohled. Také je tady ta nejistota týkající se americké politiky, zda bude Amerika Ukrajině pomáhat i po prezidentských volbách. Hodně lidí na tom myslí. Máte nějaký vzkaz pro Ukrajince? Děkuji vám. Samozřejmě, že mi dělá starosti, kdyby vyhrál Donald Trump, tak to jistě Ukrajině příliš nepomůže. A tečka. To je evidentní, doufám, že se to nestane. A rád bych poděkoval především lidem, se kterými jsem se setkal před týdnem v Černivtsi na Ukrajině. Měl jsem to štěstí, že jsem se tam mohl vydat. Byla taková trošku objížďka na mé cestě. Pozvali mě tam, když jsem propagoval svůj film ve Skandinávii a řekli mi, nemáte den a půl, že byste mohl zajet na Ukrajinu a ukázat jim svůj nový film. Řekl jsem výborně. Asi mnoho režisérů, herců jim tam nejezdí, takže jsme to udělali a jsem velice rád. Bylo to takové, opravdu jsem cítil velkou pokoru, bylo to velmi emocionální hovořit potom s publikem, protože to nebyla jenom taková ta fikce, kterou vidíte na plátně, vidíte tam válku, jak muži odcházejí do války a žena zůstane sama. Protože tam bylo hodně žen, které byly jako Vivian v tom mém příběhu, a ona byla žena, která tam zůstala sama. A ty ženy vlastně musí tu domácnost držet pohromadě, mají děti. Děti buď chodí do školy nebo ne. A ta společnost musí fungovat, protože muži odcházejí na frontu, někde i ženy. A takže bylo hodně takových Vivian v publiku a to znamenalo, že oni opravdu chápou ten film. A bylo tam hodně takových malých Vincentů. V tom filmu je chlapec Vincent, to je velmi komplikovaný příběh, ale tenhle chlapec má otce, který vlastně není jeho krve. To je jeho vlastní otec a na Ukrajině na neštěstí také takové případy jsou a jich stále více. Byl jsem vděčný, že jsem tam mohl jet, seznámit se s lidmi, hovořit s nimi. Doufám, že se tam ještě vrátím a nevím, co k tomu ještě dodat. No, hrdinům sláva. Dobrý den, já jsem Monika, mám otázku pro Soliho. Četla jsem, že váš dědeček vás velmi ovlivnil, když jste se rozhodoval, jestli budete hercem a točit filmy. Je to tak, že on vás seznámil s Vigem, tedy na plátně, když jste byl chlapec, a za druhé měl možnost vidět tento film? Ano. Ano, na oba dotazy. Ano, když jsem byl menší, tak jsem byl takový protivný kluk, který vyžadoval pozornost, pořád jsem se zlobil. Opravdu jsem je otravoval. A bylo mi asi 8 nebo 9.
Dědeček se rozhodl, že mi pustí Pána prstenu, řekl. Ten se ti bude líbit, tenhle film. A naštěstí ano. A byl to jeden z prvních filmů, které jsem viděl a uvědomil jsem si, když jsem ho viděl v televizi, tak mi došlo, že to vlastně je film, že to není reálné, že to musí být režisér, kameraman a tak dále, herci. Ano, a viděl to moje herectví a jsem viděl, jak je hrozný Viggo. Ano, takže Viggo byl vlastně jeden z prvních herců, který jsem viděl na plátně a díky němu jsem se chtěl stát hercem. Je to trošku takové bláznivé, jako jak se to vlastně stalo, vidíte. No a od té doby uplynula nějaká doba a já jsem byl v jeho filmu. Ten film měl premiéru v Glasgow ve Skotsku, tam byl právě dědeček. Já jsem z takového ostrůvku u Skotska, takže aby se dědeček dostal do Londýna, to by bylo těžké, ale naštěstí mohl film vidět v Glasgow a moc jsme si to užili. Seznámil se s Viggem, popovídali se, on je Viggův velký fanoušek, takže to bylo velmi mimořádné. A ten film, ano, ten tam potom ukázali i u nás, v tom našem městečku, takže všichni moji příbuzní a kamarádi z dětství ho viděli přímo u nás. Díky. There's a lady at the first floor on the left. Thank you. Otázka od paní vepředu. Anna Koucká, Refresher. Otázka pro Viga. Řekl jste, myslím, že to byla jedna z těch otázek, že tady propagujete svůj nový film a lidé se vás pořád ptají na Pána prstenů, na Aragorna. Vadí vám to někdy, že se vás na to lidi ptají a že se nezaměřují na vaše nové dílo? Ne, ne, vůbec ne. Já jsem to řekl jenom z důvodu, no a vy jste asi neposlouchala zrovna. Já jsem jenom řekl, že o tom teď nechci mluvit, protože nemáme tolik času, je tady ještě jeden herec, takže vlastně z té úcty máte jinou otázku? Ano, chtěla jsem se vás zeptat. Je to jedna z prvních rolí. Taková to, to je otázka pro Soliho, jaké to je hrát se Solim a být s ním takhle na cestě propagovat ten film. Jo, je to docela dobrý, ujde to, užijeme si spolu. Ano, jak už jsem řekl předtím, jsem odpovídal předchozí otázku, tak se už s Viggem známe, tedy on mě inspiroval už předtím dlouhá léta jako herec a mám velké štěstí jako mladý herec. No, mnozí by mě radši zabili, aby mohli hrát mou roli. Takže celé to je opravdu zkušenost, kterou přijímám s pokorou. Je to tak, stalo se to, ani nevím proč. A já musím říct, že ano, já si připadám, že mám štěstí, že v tom filmu Vivian je v centru toho příběhu. To je velmi vzácné ve westernu, aby žena měla tu hlavní roli, ale aby ta její role fungovala, potřebuje ještě nějakou svou nemesis a potřebuje vlastně i nějakou rezistenci. A Soli má tuto roli. Je herec, kterému bylo 21, když jsme ho obsadili do této role. A vlastně byl mladší, než jsem původně tušil, než jsem chtěl obsadit, ale on byl ten pravý pro tuto roli a já jsem byl velmi rád, že ji přijal. A co bylo neobvyklé, myslím, že není jediný. Ono je neobvyklé vidět někoho tak mladého, kdo je opravdu vyzrálý, kdo je profesionál, který si to dokáže užít, ale zároveň tu práci bere velmi seriózně, hlavně když hraje i s těmi staršími, zkušenějšími herci, spolupracuje se štábem a všichni, kdo pracovali na filmu, na ty velmi zapůsobil, jak je velmi dospělý a jak je talentovaný. Protože jak vidíte, je to takový velmi milý muž, zatímco ve filmu není takový a opravdu to zahrál skvěle, takže jsem mu vděčný. Děkuji.
First row in the middle. Another question. Hello. Marco Consoli from Italy. Marco Consoli z Itálie. Pane Mortensen, rád bych se zeptal, pamatujete si na první western, který jste viděl, když jste byl mladý? Nebo jak ten žánr vlastně utvářel vaši imaginaci a představu o Americe? Já jsem se narodil v New Yorku a jako dítě jsme se přestěhovali do Argentiny, kde jsem žil s rodiči a pak, když mi bylo 11, tak jsem se vrátil do Severní Ameriky v době, kdy on odjel do Londýna. A jako většina kluků nebo i děvčat v té mé generaci jsem viděl westerny, byly v televizi, různé westernové seriály se také hrály a do kina jsem chodil na westerny, nebylo to jako teď, kdy v posledních letech už je western něco jako retro žánr. Ale samozřejmě, že i s westernem se dá udělat něco nového, to je skvělý žánr na zpracování. A první western, já nevím, který byl první, já se pamatuju na různé westerny a obličeje na koně, na ty krajiny a skutečně v tom svém filmu až na konec světa, a to víte, tak vy Sergio Leone, jste z Itálie, tak mám také rád jeho westerny Leoneho a tam vždycky vidíte, co dělá kamera, jak pohlíží na obličeje, na scenéry a je tam taková velmi bravurní kamera. A to též platí třeba pro hudbu Ennio Morricone. Ale já jsem chtěl udělat něco, co by se podobalo filmům, které jsem viděl jako dítě, klasickým westernům, kde ta kamera je zdánlivě jednoduchá, elegantní, vidíte krajinu, lidi a ani si tak nevšímáte, co tam kamera dělá, a nebo kameru umístíte tak, že na kameru vlastně nemyslíte, myslíte hlavně na ty postavy. A to též platí o hudbu. Ta hudba by byla dobová. Takže teď samozřejmě už se to dělá jinak. I jsme to udělali jinak, že máme obyčejnou ženu jako hlavní hrdinku. Když se podíváte na Leoneho práci, Claudia Kardinálová, jako nádherná hrdinka, neobvyklá žena, nebo Barbara Stanwyková. Sam Fuller's 40 Guns. Také Forty Guns, Sama Fullera a podobné filmy, westerny. Tam jsou taky výrazné role pro ženy a vždycky jsou mimořádné, jsou nesmírně krásné, které jsou bohaté, že jim patří ranch nebo takový podnik, se chodí popíjet, i když je to klasický western. Tak tenhle náš je trošku jiný. A já jsem ještě ve westernu ale neviděl, že by muži odešli do války a vy v té dějové linii zůstanete s tou ženou. Mě to zajímalo, co se potom stalo ženám, když manželé, synové, otcové další odešli do války. Co dělali ženy? Takže tam můžete zkoumat mnoho různých věcí i v tom klasickém formátu. Ale opravdu nám nemohu říct, jaký byl první western, který jsem viděl. Na několik bych si vzpomněl. Díky.